ty jsi chtěla, abych zastavil. Já vím. Řekla jsi, uletěl mi šátek. Já vím. Ale je něco, co nevíte, Žaku. Ten šátek nerozvázal vítr, ale já. Motorka jela tak rychle. Držela jsem se vás a zatočila se mi hlava. Bála jsem se, že spadnu. To je vyznání lásky. Nebo slabosti. Nikdy jsem se nepřiblížila k chlapci a teď tohle. Co tohle? Nepřeháněj, Patricie. Mezi chlapci a děvčaty je to vždycky stejné. Teď už nesmím políbit svého otce a sestry. Kdyby všechny dívky, co měli chlapce, nesměli políbit otce, moc by se v rodinách nelíbalo. To já jsem byl ten špatný. A ty jsi mi dala velký důkaz lásky. Ale ten jenom dokazuje, že lásky nejsem hodná. Teď mě rychle odvezte a pusťte to, prosím, z hlavy. Ty jsi chtěla, abych zastavil. Já vím. Že ti uletěl šátek. Já vím. Ale je něco, co nevíte vy. Ten šátek mi nerozvázal vítr, to já. Na té motorce jsem se vás držela v pase a z vůně větru se mi zatočila hlava. Bála jsem se, že spadnu. To je vyznání lásky? Slabosti. Nikdy jsem nebyla tak blízko chlapce a teď vidíte... Vidím co? Nic se nesmí přehánět, příběhy chlapců a děvčat, vždy to samé. Teď už nemám právo políbit otce ani sestry. Kdyby ty, co se milovali, nelíbali otce a sestry, už by se v mnoha rodinách moc nelíbalo. Nedělali jsme nic zlého. Dala jsi mi velký důkaz lásky. Ale je to důkaz, že si nezasloužím být milována. Teď mě odvezte rychle domů a už na to nemyslete.